Ahoj, dneska se podíváme na akumulátor ve Škodě Octavě třetí generaci, model 2019. Tady vám ukážu jednu takovou zajímavost ohledně této baterie. Nejdřív se podíváme na její kódy, vlastně kdy byla vyrobená. Tak tady úplně zleva vždycky čtvrté písmeno znamená rok. Vím, že Octavia je vyrobená v roce 2019, tak devítka znamená, že to opravdu byla vyrobená tento akumulátor v roce 2019. A další písmeno, neboli páté číslo, je dvojka a na té dvojce je měsíc, a to je tedy únor. Takže devítka je rok a dvojka je měsíc, únor. Takže 2019, únor. Vidíme, že to má vlastně stáří 4 roky, tento bus má taky prostě už stáří 4 roky za sebou. Akumulátor není jak kontrolovat, samozřejmě prošel ohledně diagnostiky ve Škodě Auto vlastně takovou kontrolou, měřicím přístrojem, ale tady vám ještě chci ukázat jednu takovou vychytávku této baterie. Je to baterie teda Varta EFB 1S0915105A, má 59 Ah, tedy 12V. A teď se podíváme na takovou zajímavost, jak zkontrolovat elektrolyt, protože víme, že vlastně se dolívají akumulátory u těch starších, tam jsou víčka a tam se dolívá vlastně destilovaná voda, protože ten roztok samozřejmě díky výparám při nabíjení a teplotech určitých vysokých se vlastně vypařuje. A samozřejmě tady jsou ventilky, které vám za chvilku ukážu, ano, budete koukat. Takže u klasických starých víme, že se tam vlastně demontovali, na každém článku byl vlastně, byla zátka, která se otevřela podle závitu, normálně na otevření, tak mohli jsme použít třeba klíč, nebo jsme mohli použít i nějaké koruny, díky tomu jsme mohli otevřít zátky a zkontrolovat vlastně, jestli ty olověné části jsou potopené, a nebo elektrolyt prostě klesl a vlastně olovo nám vlastně zůstává a degraduje na vzduchu, takže určitě to musí být ponořený. A tady bych si chtěl zkontrolovat něco přes toto oko, ale nejde to, protože to je nějaký zabarvený, tam prostě nic nevidíme. Takže my si tady ukážeme takovou jednu vychytávku, to vám za chvilku ukážu. Tady si načineme tento kousek samolepky. Nikdy to ještě nebylo otevírané, pozorněji. Jedná se nám o kontrolu. Děláte to na svoji vlastní odpovědnost. Tak, tady vidíte, máme tady 6 článků. Vezmeme si na to velký plochý šroubovák. A pokud nám to nepůjde, tak si na to vezmeme nějaký peníz. Bude možná lepší, tak vydržte. Takže šroubovákem to bohužel nepůjde, protože tyto zátky mají v sobě díry takové mělké a takový špatný prostě na otvírání, takže si vezmeme 5 korun. Zkoušel jsem 20 korun, moc lustá, 10 korun taky a 5 korun je úplně ideální. Takže otevřeme. Díváme se teda vnitř. Tak, teďka se podíváme na tady baterku. Tak, takže potopený jsou. Potopený to je. Ale je to chlupový, řekl bych, že tady jsou teda potopený, mám to špatně vidět přes ten telefon, ale jenom trošičku, dá se říct, asi 2 mm nad vrškem, tak se podíváme. Tady to je taky potopený, takže dobrý.
Podíváme. Já to mnohem lépe vidím samozřejmě čistě okem než, než kamerou. Takže. Tady je taky. Taky to vidíte aspoň tu. Tady zpítám ještě do posledního. Tak je zalito. Tak se zpostři. Jo, zalito. Ta první je trošku kapanech. Kapanech horší, takže budu zřejmě dolivat všude. Nedolivat, to samozřejmě úplně popršek. Stačí jenom, aby byly zalitý třeba centimetrem toho roztoku, toho elektrolitu, ale rozhodně nesmí být na sucho. Takže tady to baterie je v pořádku, ale na to stáří těch 4 let děláme kontrolu. Možná to někdy vidět i takhle. Tady si posvítíte hodně výrazným světlem, tak vidíte někde i tady hladinku. Samozřejmě je dobrý to takhle kontrolovat. O zárku stejně nepřijdu, protože tato baterka už má dávno jako po záruce, myslím, že snad možná jenom půl roku mají v dnešní době akumulátory záruku, takže vůbec se pak nebát po několika letech se to takhle otevřít. Takže vidíte, že ty ventilky mají vlastně schovaný pod touto samolepkou a můžeme se podívat, jaká je součást těch ventilků, jestli tam jsou teda ventilky vůbec, jestli to jsou jenom zátky, anebo to jsou ventilky, ale já tomu říkám furt ventilky, ale nic tam nedochází k nějakému uvolnění přetlaku. Maximálně to je, nic vlastně neudělá. Ono a udělá z těch, to je zrovna takový akumulátor, který špatně pohlcuje rekuperaci, takže pak jsou samozřejmě výkonnější i ten EFB, vlastně akumulátor má trochu vlepšený vnitř tu technologii pro větší vlastně ampéry pro start, takže není to jako obyčejný akumulátor, když se koupí, ale jinak jsou to klasický, obyčejný, jednoduchý špunty, no, takže jenom uzávěr, žádný ventilek, jakoby když by vznikl tlak, že se to odfoukne, něco takového tady není na tomto akumulátoru. Tak, takže to je asi takhle všechno ohledně kontroly stavu elektrolitu, případně dolití destilky, to vám tady ukazovat nebudu, to snad zvládnete samozřejmě, nepřelivat to tady, nesmí se to přelit, najděte si manuál, do kolik se toho vlastně má tam dolívat. Určitě je hlavně důležité, aby nebyly na suchu tyto olova, tyto olovené plátky. Další věc je akumulátor, samozřejmě mít v zimním období na té chytré nabíječce. Ta chytrá nabíječka samozřejmě prověře více parametrů a pak to udržuje, takže ta si ověří vlastně, jakým proudem může dobíjet. A vozem samozřejmě doporučuji i brzdit motorem, protože dochází k rekuperaci. Ano, tyto vozy mají už rekuperaci, to znamená, když brzdíte vlastně motorem, tak se více dobíjí akumulátor, zdá se, že se skoro přebíjí 15 V a více. A pak zase, když se jede normální rychlostí, tak z alternátoru se skoro tady nic nebumbá. Z tohoto alternátoru tím pádem se nezatěžuje motor, protože když se odebírá vlastně proud z toho alternátoru, tak motor spotřebává větší, má větší prostě spotřebu na 100 km a třeba o půl litr, a díky tomu, že se tamhle přebíjí akumulátor, tak tady není potřeba odebírat a odebírá se vlastně elektřina z akumulátoru a pak zase, když se zjistí, že už je hodně odebráno tady z toho akumulátoru, tak zase dám příklad přes elektroniku se zase bude fungovat ta regulace u toho alternátoru. Takže se tady mění, odkud se vlastně
čerpá energie. Jednou z akumulátoru, jednou zase z alternátoru a střídá se to. Tady se to přebíjí, dole zase alternátor. Neříkám, že se vypíná, ale méně se spotřebovává přes alternátor. A toto řídí vlastně centrální jednotka, která má vlastně za úkol tuto jednotku hlídat. Tady vidíme samozřejmě i speciální měřící odběrové takové čidlo, které taky proměřuje. A samozřejmě, když pak startujete čistě náhodou druhý vůz, tak nezapomeňte plus samozřejmě sem, ale kostru nedávat sem, ale kostru si dejte vždycky sem. Tady na to máte umístěný tento kontakt vlastně na kostru, aby to nešlo přes ten snímač. Tak, to bude asi takhle všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Samozřejmě to zase zazátkuju, podolití destilky, přikryju to zase opět touto samolepkou a jede se dál. Pak to připojím samozřejmě ještě klidně na chytrou nabíječku. Tak to bude všechno, děkuju za shlédnutí, lajkujte, sdílejte, zkoušejte a zase se uvidíme a uslyšíme někdy příště. Tak ahoj.